máte dost peněz, pane ministře financí. Přestaňte už lhát lidem, že nemáte peníze. Máte jedny z nejlepších financí v Evropě. Tak neškrtě tu ekonomiku, neberte lidem peníze, odpustíte jim to DPH. Koukejte, co se děje v tom Polsku. Šílenství je slabé slovo. Polsko znížilo DPH a Češi vzali obchody útokem. Pohonné hmoty, potraviny a energie. Naše vláda byla první v Evropě, jsme odpustili. A ten Jurečkův systém nefunguje, je to výsměch. Nedali jste lidem vůbec nic. A teď se probudili. No pan Síkela, co tady říká? Nemůžeme chudým vypnout elektřinu, říká Síkela. Chceme pro ně speciální tarif. Trošku mimo, pane ministře, vůbec tomu nerozumíte, jak byste ho chtěl udělat. No ale podívejme se na Piráty. Konečně Piráti navrhují kompenzovat ceny energií bonusem pro každého občana. Takže Pirát konečně říká, co my říkáme už od října, vážení. Takže Piráti, děkujeme, že jste pochopili. Máte několik měsíců zpoždění, ale lepší pozdě než nikdy. Takže tahle vláda asociální, ano, a to nebude už Fialová drahota. A já říkám, že za to nemůže pan premiér. Ale bude to Fialová bída. Dejte lidem ty prachy. Oni si to zaplatili. Vraťte jim ty peníze, vraťte to jízdné, vraťte jim ty platy. Neškrtte všechno. Není na to nejmenší důvod. Chováte se úplně stejně, jak vaše vláda v době největší krize, kdy vaši předchůdci zaškrtili téměř všechno. A takhle to s vámi dopadne. Co tady říká pražský kavárník? No tak pražská kavárna, ten je s naši Babiše. Ale co říká? Vypadá to, že vláda hodně počítala, aby nám nic nedala. No. A co říkají restauratéry? Kompenzace? Hezky zabalené. Nic. Nula.